Ahoj, tak teď si ukážeme kroky pro věkovou kategorii 6 až 9 let. Vlastně začínáme, že nožičky jsou u sebe a jdeme jenom kroky do strany. Je jedno, kam začínáte, hlavně odkrokovat si to správně na doby. Takže jedeme. Raz a ťukneme vždycky, jo? Takže raz, dva, ťuk. Raz, dva, jo? Takhle čtyřikrát vlastně. Takže jednou, dvakrát, po třetí, po čtvrtý. U toho klidně můžeme tleskat, abyste věděli, jak jsou ty doby správně, takže zkusíme si to ještě jednou teda s tleskáním. Raz, dva, tři, čtyři. Teď se hezky zamotáme. Raz, dva, tři, čtyři tlesknem a vlastně zpátky. Jo, je to zase na čtyři doby, úplně jednoduchá otočka. Zkusíme si to teda ještě jednou a raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, teď budeme skákat ze strany na stranu a je to vlastně na dvě doby vždycky, jo? Takže jdeš. Raz, dva, tři, čtyři. Jo, vždycky si tam jako tak trošku se skrčím v kolínkách. Tak ještě jednou. A raz, dva. Jo, teď jsem to napočítala špatně. Takže ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři. Teď správně. A nakonec vlastně si uděláme takový potápky. Takže potápím se. A to je vlastně celý. Tak si to zkusíme teď úplně celý. Začínáme teda těma krokama. A raz, dva, tři, čtyři. Točíme se. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. Skáčeme, jo? Raz, dva, tři, čtyři. Potápím se.